Takže ještě jednou jsem s vámi moc ráda zpátky po letním čase a jsem ráda, že jste tady i vy a pevně věřím, že dnešní vysílání pro vás bude přínosem. Víte, my jsme energie. Já o tom často mluvím, že my, jako takový, jsme energie nebo proud, nebo vědomí, chcete-li, v určitém fyzickém těle, které teďko máme oblečené. Ale my jako my, pokud mluvíte o vás jako o vás, tak si určitě nepředstavujete vaše tělo. Ale když řekne člověk já, tak se většinou dotkne svého srdce a představuje si něco, co je nehmatatelné. Z tohoto úhlu pohledu jsme tedy bytosti, energetické bytosti, a jsme nehmotní, jo? Protože to důležité je to vědomí. A to vědomí vstupuje do těla, i z něj vystupuje, zkrátka tady pořád je, a jenom proměňuje formu, ve které se nějakým způsobem aktuálně nachází. Problém je, že v dnešní společnosti máme nastaveno, že od malička jsou naše vědomí, nebo naše bytostná já, odmítána. To znamená, že nás někdo nepřijímá, to znamená, že nás někdo úplně neoceňuje, to znamená, že nás někdo například spochybňuje, to znamená, že někdo vyjádří nesouhlas s tím, jací jsme, nebo nesouhlas s tím, co cítíme, nebo nesouhlas s tím, co děláme. A my se zkrátka od malička velmi často cítíme nepřijímáni, jako malé děti. Myslím, přímo my, to naše vědomí, které vstoupilo do těch malých tělíček. A když se to tak děje, tak se samozřejmě necítíme komfortně a snažíme se nějakým způsobem pod tím tlakem, který vyvíjí to naše okolí, se začít chovat tak, abychom se zalíbili, abychom byli přijímáni, abychom byli celistvě akceptováni. To je pro nás velmi důležitý, to znamená, každý by chtěl být milován, každý chce být akceptován, každý chce, aby ho lidi nějakým způsobem přijali. A to nastavení, který vlastně je v této společnosti nemocné, je, že my bychom se měli řídit podle toho, co očekávají jiní lidé. To je velký problém, protože tam vlastně vůbec není prostor pro to, aby někdo někoho přijal opravdu takového, jaký je. My zkrátka od malička se učíme skrze různé situace, skrze zkušenosti, různé prostě chvíle, které nám nejsou příjemné, nebo které jsou pro nás traumatické, nebo bolestné, nebo se cítíme odmítaně. My se zkrátka snažíme se naučit vzorec, jak to udělat, aby nás někdo přijal. A tím, jak posouváme ty svoje vnitřní hranice, tím, jak se snažíme měnit ty nuance toho našeho chování a jednání, tak si ani neuvědomujeme, že se vzdalujeme od toho svého já, že to není o tom, že nás někdo potom přijímá lépe, takové, jaké jsme, ale je to o tom, že nás potom přijímá někdo lépe, takové, jací se uděláme. Takové, jací nás vlastně chtěli mít a my se snažíme se zkrátka za každou cenu do těch hranic dostat. A když toto se děje, v průběhu toho dospívání, toho dozrávání, zkrátka v průběhu toho našeho růstu a toho našeho vyzrávání, myslím teď přibývání let, tak vzniká obrovský rozpor, protože některý se jakoby nachází ve stavu, kdy se nechají se podmanit a splynou s tím davem. A necítí se tak úplně jako hrozně, vemou to jako normalitu. Jsou tam zkrátka napresováni do té škatulky, oni tu škatulku jakoby přijmou a splývají s tím davem. Někteří se taky snaží splývat s tím davem, protože je na ně vyvíjen ten enormní tlak ze všech stran, ať už od rodičů, od příbuzných, od partnera, ze školy,
ze zaměstnání, od kolegy, to je úplně jedno, těch tlaků za ten náš život je nespočet, ale zkrátka oni se jakoby nechtějí poddat, jo? To znamená, oni se chovají tak, jak by měli, oni třeba jednají tak, jak by měli, zkrátka snaží se také jako splynout, ale mají pocit, že jim to zkrátka nejde, že nejsou v tom spokojení a cítí tady uvnitř, že v nich vzniká jakási prázdnota, jo, nicota, podrážděnost, nebo smutek, nebo osamění. Zkrátka tady mají pocity, které vůbec nejsou kompatibilní s těmi pocity, které se ten člověk snaží mít. A takovýto člověk, a těch lidí je hodně, začne prostě hledat, jak to udělat, aby se cítil líp. A protože bohužel nám nikdo návod na to, jak to udělat, abychom se uměli cítit dobře, nedává. Naopak nám ho berou z ruky, protože říkají, že my se budeme cítit líp, pokud budeme dělat to, co vlastně udělá radost někomu jinému, a toto my se snažíme celý ten život dělat, tak dojde k tomu, že ti lidé nevědí, po čem sáhnout, aby se cítili líp. A přesně v této fázi se stane to, že si hledají ty únikové cestičky. Každý takový člověk sáhne po něčem jiném. Někdo sáhne po alkoholu, někdo sáhne po drogách, někdo sáhne po tom, že neustále nakupuje nové oblečení, někdo nakupuje auta, někdo mění práci, někdo mění vztahy, ale každý ten člověk se snaží jakoby si najít něco, přičemž aspoň pro ten daný okamžik se cítí lépe. Přičem, když se to zkrátka děje, nebo když to požívá, nebo když to bere, nebo když to prožívá, nebo když to kupuje, nebo když to začíná vlastnit, jakoby cítí vstup do té vibrace, kterou by šťastný člověk měl mít pořád. To znamená do toho stavu, kde se cítíme skvěle, kdy nás nic netrápí, kdy cítíme radost, kdy cítíme uspokojení, kdy cítíme naplnění, kdy máme zkrátka pocit, že je všechno v pohodě. A ve chvíli, kdy tohle děláme, tak vzniká závislost. Vzniká závislost na té látce, nebo na té věci, nebo na tom vzorci chování, nebo na tom vzorci jednání, to je úplně jedno. Ale důležitý je, že vzniká závislost na té věci, nebo na té látce proto, abychom se cítili lépe. A tady je velmi důležitý se zastavit, protože my máme tendence, pokud někdo má nějakou závislost, která například je neblahá už nejen pro něj, ale i pro rodinu, nebo pro širší okolí, nebo pro kolektiv práci, jakoby nad tím člověkem lámat hůl, opovrhovat jim, soudit ho, nějakým způsobem ho dehonestovat. Jo? Máme pocit, že většinou tito lidé jsou nedostačující, že jsou slabí, že se neumí opanovat, že neumí zkrátka s něčím přestat. Říkáme, ale ty pořád nakupuješ a nakupuješ, vrší se ti toto a vůbec to nenosíš. Nebo říkáme, hele, ty se každý den opíš, potom tady na nás křičíš a neumíš s tím přestat, tak nás nemáš rád. Nebo říkáme, ty požíváš drogu a podívej, jako destruuje tě to fyzicky, destruuje tě to i psychicky, zkrátka přestaň s tím. A ve chvíli, kdy se to zkrátka děje, tak my na ty lidi vyvíjíme enormní tlak. Jsou dvě možnosti. Buď chceme, aby okamžitě přestali tyto věci užívat. Chceme, aby přestali užívat drogy, chceme, aby přestali pít alkohol, chtěli bychom, aby přestali například být promiskuitní, aby přestali měnit práci po měsíci, protože hledají to uspokojení, že jo, z toho, že teda zase to je něco jiného, kde najdou něco, co jim chybí. Chceme, aby přestali nakupovat a ohrožovat třeba rodinný rozpočet, zkrátka, aby přestali kouřit. My bychom chtěli, aby ti lidé, na kterých nám z našeho pohledu záleží, s tím přestali. A druhá věc je, že když se to netýká nás, když to nejsou lidé, na kterých nám záleží,
tak bychom chtěli, aby zmizely, aby jsme se na to nemuseli dívat, když je vidíme na ulici nebo někde se povalovat, že jo, nebo vykřikovat, nebo se chovat zle, agresivně, tak jim je opovrhujeme, tak nad nimi lámeme hůl, říkáme si, že to je strašný, kam se dostali. A většinou nás nenapadají žádné prospěšné myšlenky, které by se těchto lidí týkaly. Nebo jim chceme pomoct, ale ta pomoc spočívá v tom, že opět na ně, buď sami, nebo přes někoho, nebo přes nějakou organizaci, vyvíjíme tlak, aby s tou závislostí přestali. Většinou máme tendence jim vysvětlovat, proč by to neměli dělat. Jo, máme jim pocit, že je nutný jim objasnit, co jim to bere, jak se cítíme, házíme na nich vlastně pocit provinění, protože jim říkáme, že my se kvůli nim cítíme špatně, naše děti se kvůli nim cítí špatně, přátelé se cítí špatně, rodiče se cítí špatně, všichni se cítí špatně. A my máme pocit, že jedinou cestou, jak z tohoto kolotoče ven je, aby ti lidé přestali. A víte, když se tohle děje, když ten člověk v té závislosti, v jakékoliv závislosti je, a vy mu dáváte najevo to opovržení v tom smyslu, že mu říkáte, že je slabý, že by se měl kvůli vám schopit, že není zřejmě dostatečný, že teda jako by se měl za sebe postavit, tak mu neříkáte nic nového. Protože pokud si to uvědomíte, jak se dneska často přistupuje k těmto lidem, tak tímto jim vyjmenováváme a říkáme všechny ty věci, které oni o sobě dávno vědí a které si o sobě mysleli, když s tímto začínali. To znamená, tito lidé se necítili komfortně, necítili se šťastně, necítili se leckdy dostatečně, necítili se radostně, spokojeně, milovaně, necítili se přijmutí společností nebo tou rodinou, necítili dostatek lásky, cítili se naopak nedostateční a z toho zoufalství hledali cestu ven. A ano, z našeho pohledu tu cestu ven našli ve špatném způsobu. Ale otázkou je, jak v té situaci mohli v té vibraci, ve které byli, protože mluvíme o tom často, že všechno je energie, pokud jsou v určité vibraci smutku, deprese, bolesti, traumatu, odmítání, nedostatku lásky, jak by v této vibraci mohli vymyslet něco jiného než něco destruktivního? Většinou ten člověk sáhne po něčem, co se nabízí. Mezi náma alkohol se nabízí v takové míře, že atakujeme první tři místa světového prvenství. A z mého pohledu je alkohol opravdu problém české společnosti. Z mého pohledu abstinenta mi přijde, že dneska pije a nadužívá alkohol většina českých lidí. Můžete se na mě zlobit, ale pokud člověk si nedává jednu skleničku týdně proto, že si chce jen tak udělat hezký večer, ale dává si jednu, dvě skleničky denně proto, protože chce ze sebe schodit stres a cítit se líp, tak je to určitá forma závislosti. Je to určitá forma závislosti na tom cítit se líp. A takto i velmi lehce závislost poznáte. Je pak úplně jedno, v jakém je ta závislost stádiu. Každopádně velkým paradoxem je to, že když ta závislost už je opravdu destruující, to znamená, že se něco stane, například někdo alkoholika vyhodí z domova, nebo alkoholik skolabuje a skončí v nemocnici, nebo někdo, kdo užívá drogy, skolabuje a skončí v léčebně, nebo něco provede a skončí v léčebně, tak většinou se děje to, že ten člověk, když je na tom úplném dně, se má šanci rychleji probrat. To je ten paradox, protože jemu dojde, že ztrácí všechno, jemu už ta droga víc bere, než dává, už není uspokojený,
už spíš naopak se cítí špatně, i když tu drogu má, nebo i když ten alkohol má. Ale cítí se špatně, i když tu drogu nebo ten alkohol nemá. Takže vlastně ten člověk je ve stádiu, kdy on už je nucený, ať už si to uvědomuje nebo ne, najít stejně nový zdroj toho, aby se cítil lépe. Proto takovýto lidé velmi často dokáží bouchnout do stolu a byť se to zdá nemožný, tak se z té závislosti dokáží dostat. Lidi, kteří v té závislosti spatřují byť jen malé množství toho lepšího pocitu, tak se z ní budou dostávat mnohem hůř a mnohem pomaleji. A tady je možná na místě otázka, jak to udělat, aby jsme takovým lidem mohli pomoct. A nebo jak to udělat, pokud se to týká přímo vás. A než vám na ní odpovím, tak bych chtěla říct ještě jedno klišé, které se velmi, velmi často děje. Když ten člověk má závislost na nějaké látce, ať už jde o drogu, nebo o alkohol, nebo o cigarety, tak má psychickou a samozřejmě fyzickou závislost. Víte, a hodně lidí si myslí, že tou silou, která potlačí tu fyzickou závislost toho člověka, osvobodí. Děje se to, že lidé říkají, tak prostě jsme se s ním zavřeli na 3 dny do pokoje a bylo to hrozný, ale je z toho venku, jo? Ty abstinenční příznaky odezněly. Děje se to i v léčebnách, že ty lidé projdou tou detoxikací a fyzicky se zdá, že jsou v pořádku, jo? Každé tělo si dokáže, pokud mu odepřeme tu látku, s tím poradit. Je to většinou 3 dny, až zhruba 3 až 6 týdnů, záleží na čem, kdo je závislý, ale ta fyzická závislost, byť to samozřejmě bolí, když tím člověk prochází, tak té se lze zbavit. Ta lze jakoby pokořit. A když ten člověk je pak, jak říkáme, čistý, bez alkoholu, bez cigaret, bez drogy, bez nakupovací mánie, to byste nevěřili, ale i takové závislosti jsou, nebo bez promiskuitního chování, nebo bez různých excesů, tak my říkáme, že ten člověk je z toho vlastně venku a vůbec si neuvědomujeme, že ta příčina vyřešená vůbec nebyla. To, že ten člověk projde jakoby těmi abstinenčními příznaky a je z toho fyzicky venku, vůbec neznamená, že z toho je venku. Znamená to pouze to, že dřív nebo později, pokud neodstraní tu příčinu, se k tomu vrátí znova, protože mu to znova bude chybět, to, aby se cítil lépe. A je nutný na to takto pohlížet, protože je nutný spustit vědomou pocitovou touhu cítit se lépe jiným způsobem. A mně přijde, že se na to velmi často v dnešní uspěchané době, která má na všechno léky, pomocné preparáty, tabulky a měřítka, zapomíná. Pokud oni mají pocit, že se s drogou cítí lépe ti lidé a my jim tu drogu vezmeme, tak oni můžou chtít přestat žít. Oni můžou i vyhrožovat suicidními pokusy a tak dále. Protože pokud ten člověk opravdu je navázán na to, že se cítí lépe při tomto jednání, při tomto konzumování a při tomto chování, a my mu to zkrátka vezmeme, tak on má pocit, ne, že se nebude teď cítit lépe, ale že už se nikdy nebude cítit lépe. A všechny tyto pocity ten člověk, jak už jsem o tom mluvila, znal. S těmi totiž začínal s tímto chováním. A proto je dobrý zaměřit se na tu příčinu, která opravdu pomůže a pomůže vám a pomůže i vašim blízkým, pokud si uvědomíte soustažnosti mezi těmi věcmi, o kterých teď budu mluvit. Tou první věcí je pochopení sobeckosti jako takové. Nikdo nás to neučí. Od malička se učíme uspokojovat potřeby jiných lidí, uspokojovat jejich potřeby, aby zkrátka jsme byli hodný, poslušný, přijímaný, milovaný. Jenom uspokojujeme cizí potřeby.
Ty to chceš, ano, ty to chceš, ano, ty to chceš, ano. Ve chvíli, kdy něco neuspokojíte, dostanete trest nebo odmítnutí, nebo se na vás bude někdo zlobit. To znamená, vy se jako malé dítě naučíte automatický proces uspokojovat cizí potřeby. Nikdo si nesedne ve školce s dětmi do kruhu a nikdo jim neřekne, že nic není důležitější. Nic není důležitější, než cítit se dobře. To znamená, pokud by toto malé děti věděli, a oni to ví, než je to přeučíme, a pokud my kolem nich, my dospělí, bychom to akceptovali, tak by se dělo to, že to dítě by opravdu chtělo dělat věci, při kterých se cítí dobře. Ve chvíli, kdy se cítí bytost dobře, nemá potřebu vyhledávat věci, jednání, chování, vzorce, látky ani nic jiného dělat, aby se cítilo dobře. To je logický. A proto takovou tu určitou zdravou formu sobeckosti bych chtěla zdůraznit na prvním místě. Protože ten člověk, aby se cítil dobře, si vybral určitou cestu. Ano, protože ho to nikdo neučil, tak si vybral cestu, která z vašeho pohledu, to už víme, je špatná, nelíbí se vám, ví, odmítáte. Ale on si ji vybral. Jo, tady je třeba akceptace toho, že si ji vybral a vybral si ji proto, to už byste teď věděli, aby se cítil lépe. To bylo jediná věc, která ho k tomu niterně pudí. Žádnýho člověka nepudí závislost nebo konzumace drogy, alkoholu, cigaret k tomu, aby se cítil špatně. Každý člověk, který do toho jde, se chce cítit dobře, chce se cítit lépe. A vybral si zkrátka tuto cestu. Pokud tomu budete dávat neustálou pozornost a budete to živit energií, a ono je to poměrně jednoduchý, protože pokud s tím člověkem jste v kontaktu, v rodině, v domácnosti, na pracovišti, tak je velmi jednoduchý tomu dávat pozornost, protože ten člověk se nějak chová a vás to ovlivňuje, protože vy žijete pořád ještě v tom, že vás ovlivňuje to, co se děje kolem vás. Ve chvíli, kdy pochopíte svůj podíl sobectví, to znamená, že vy musíte udělat maximum pro to, abyste se cítili dobře hned teď, bez podmínek. Bez podmínek, který budete nastavovat tomu člověku s tou závislostí. To znamená říkat mu, hele, aby tady byl klid, ty musíš přestat. Hele, aby to bylo mezi námi jako dřív, ty musíš s tím přestat. Nechte toho. Vy udělejte maximum pro to, abyste se cítili dobře teď hned. Jenom tak můžete vaše energetické pole zvednout. Napřed se musíte cítit dobře, potom se kolem vás začnou odvíjet tyto věci. My lidé tady ve společnosti jsme nastavení od malička úplně naopak, že zvenku přijde něco špatného, a tak my se cítíme špatně. Zvenku přijde něco dobrýho, o, my se cítíme dobře. Ale přece nechcete být závislí na tom, co chodí zvenku, tak to nefunguje. To je jenom zástěrka. Pokud chcete ten princip opravdu použít a chcete pomoct sobě i tomu druhému, otočte to. Vím, že to je těžká disciplína, ale funguje to. To znamená, vy v jakékoliv situaci si musíte naučit soustředit sami na sebe a položit si otázku, při čem se cítím lépe, co mi dělá dobře. Co můžu právě teď udělat, abych se cítil nebo cítila dobře? A udělejte to. Vy se musíte naučit cítit dobře, potom budete mít energetické pole s vyšší vibrací a můžete skrze něj ovlivňovat svoje okolí. Jak? O to už se nestarejte. Člověk, který je teďko v nějaké závislosti a má pořád ještě pocit, že ta látka mu něco dává, tak je hluchý k tomu, že vy říkáte, hele, přestaň. On jde jenom takhle zaslepen, zatím cítit se dobře. Chce, aby se mu ulevilo. Možná to znáte, možná někteří z vás to tak máte. Potřebujete denně skleničku nebo krabičku cigaret nebo dvě piva a víte, že pak se cítíte líp. A dokud máte pocit, že to tolik nezasahuje do vašeho života, do vaší rodiny, do vašeho zdraví, tak to tak jako berete, že to je fajn. Ve chvíli, kdy už to tak není, tak i vy přemýšlíte nad tím, jak se toho zbavit
A třeba se i snažíte toho zbavit, ale potom se chcete cítit líp. A jako první opět uděláte tu věc, protože víte, že i když už vám to zároveň ubližuje, tak vám to ještě dokáže na tu chvíli udělat lépe. A to je ta závislost. Závislost není na cigaretách, na alkoholu, ani na drogách. Možná ta fyzická. Ta psychická závislost je na tom, že se chcete cítit líp. A s těmito lidmi, kteří v té závislosti jsou a už to tak jako vidí a už by i tu cestu pro sebe hledali, ale prostě zkrátka jim na to nestačí ta jejich síla a nevědí, jak na to, by šlo pracovat úplně jiným způsobem a jde to a funguje to. Je nutný je oceňovat. Je nutný je oceňovat za to, že a tam si něco dosaďte. Lidi, kteří bojují se závislostí, potřebují od vás ocenění. Potřebují pochvalu. Potřebují ne za alkohol, za cokoliv jiného. Potřebují přijetí. Potřebují, aby s nima někdo pracoval a naučil je vybírat si myšlenky, díky kterým se budou cítit v jejich životě a v jejich situaci lépe. Čím více budou cítit lépe ve chvíli, kdy nepožívají tu drogu nebo nedělají to chování závislostní, tak tím méně ho budou vyhledávat. Ta váha opravdu funguje. To znamená, takový člověk potřebuje cítit, že lze na něm něco ocenit v bezpodmínečném přijetí, tak, jak je teď. Že on nemusí přestat, abyste ho měli rádi. Že on nemusí přestat, abyste řekli, že je v něčem perfektní. Že on nemusí přestat, aby byl oceněný, pochválený. A když se tohle začne dít a on tomu uvěří a on ucítí vaší vibraci a vy se budete starat o to, abyste se vy opravdu cítili dobře, tak on vám začne naslouchat, protože ta jeho vibrace s tou vaší se začne ladit. A ve chvíli, kdy se začne ladit, tak to pro něj nebude to, že mu chcete vzít něco, z čeho se cítí dobře a proto on bude proti vám bojovat, ale bude vám naslouchat, otevře to srdce a bude s vámi hledat možnosti, jak se cítit dobře. Zkuste to. Najděte cokoliv, z čeho má ten člověk radost. Cokoliv, co mu udělá radost, v čem by se mohl cítit lépe. Cokoliv. A zkuste ho k tomu dovést. Zkuste ho dovést k myšlenkám a k pocitům, aby on sám ze sebe měl lepší pocit. A čím více toto bude dít a čím víc on bude nacházet ty možnosti, kdy je mu lépe a lépe a lépe, i bez jeho závislostního chování, jednání nebo konzumování, tím rychleji dojde do bodu, kdy začne zjišťovat, že to není nutný. Tato cesta, byť se zdá absurdní anebo naivní, velmi dobře funguje. Z mého pohledu je absurdní člověka, který se zmítá v závislosti a má pocit, že v té závislosti jsou jediné jeho světlé chvíle, nutit k tomu, aby s něčím okamžitě přestal, vyhrožovat mu tím, že s ním nebudete, odejdete, že ho nepodpoříte, že mu nepomůžete, protože ten člověk pak má pocit, že selhal na plný čáře. Pokud má někdo pocit, že selhal na plný čáře, tak má ten pocit, co měl na začátku, než začal dělat to, aby se cítil lépe. Takže, jak by řekl můj děda, láska je odpověď. Neříkám, že se máte nechat v akutních fázích, kdy ty závislosti už jsou opravdu akutní, osočovat, nebo že si máte nechat nadávat, nebo se mlátit. To můžete ten prostor společný opustit a nějakým způsobem se snažit zvenku, pokud ten druhý o to bude stát. Ale říkám, že pokud je to taková ta klasická běžná závislost, která se děje v mnoha a v mnoha rodinách, kdy třeba jeden kouří a druhý neustále mu za to nadává, nebo jeden popíjí pivo a druhý mu nadává, nebo jeden popíjí víno a druhý mu nadává, pak oba nadávají dětem, protože jsou ve stresu. Zkuste to zastavit. Protože někdo v té linii, v té vaší rodové linii, to zastavit zkrátka musí.
to neprospěšné uvažování, které nás dotlačí ruku v ruce s tou společností kolem a s tím nastaveným systémem k tomu, že my jsme nedostateční takoví, jací opravdu jsme, tudíž se musíme přetvařovat a dělat navenek něco nebo někoho, kdo vůbec niterně nejsme, a potom z toho stresu a vnitřního tlaku a pnutí začneme dělat něco, co je k uzoufání, jenom proto, abychom se aspoň trochu cítili lépe. Abychom se aspoň trochu cítili jako my. A tohle je věc, o které by se mělo mluvit. Tohle je velké téma, protože dokud se bude na ty lidi jenom ukazovat prstem, dokud si ty lidi budou jen vzájemně nadávat, dokud budou vzájemně sebou opovrhovat a nebo tvrdit, jak jsou nespolehliví, nezodpovědní, hnusní a tak dále, tak to nikam nepovede, protože se všemi těhlemi přízvisky se ten člověk už setkal. Teď mu je říkáte možná vy nebo někdo jiný, ale předtím si je dokázal říkat on sám. On nebyl sám se sebou spokojený, on se nepřijímal a nebyl přijímán, a proto začal. A aby skončil, tak potřebuje úplně jinou věc, potřebuje inspiraci zevnitř a potřebuje se napojit na své vlastní já, které je dokonalé, protože každá jedna bytost je dokonalá. A to, že se zrovna aktuálně chová nedokonale, zle, ošklivě, to z něčeho pramení. Ale není to o tom, že takový ten člověk niterně je. Je to o tom, že se ten člověk teď chová z nějakého důvodu tímto způsobem, který je neprospěšný pro něj i pro vás. A jediné, co to může změnit a uzdravit, je postupné láskyplné odstraňování té příčiny. A já pevně věřím, že díky tomuto vysílání to zkusí alespoň pár z vás. Zkusíte to jinak. Zkusíte to třeba sami u sebe. Protože často si lidé věší na nos, že pokud popíjejí denně skleničku dvě a nejsou opilí, že to není závislost. Ale všichni víme, že to závislost je. Protože kdyby nebyla, tak by vám bylo jedno, kdybyste si tu skleničku nedali. A pokud si ji nedáte a cítíte se špatně, tak už jste závislí na tom pocitu, že vás ta sklenička odveze do toho, že se budete cítit lépe. Někoho tam odveze cigareta, někoho 10 kafí, někoho promiskuitní chování, někoho nadměrné nákupy, někoho nějaký vzorec neprospěšností, třeba že někoho seřve a ten člověk má pocit, že má chvíli převahu. Položte si otázku, jakou neprospěšnou závislost kultivujete vy sami na sobě, a zkuste si odpovědět férově, jestli je to proto, že když se to děje, tak se aspoň na chviličku cítíte lépe. A pokud je odpověď ano, tak na to pojďme jiným způsobem. Protože těch možností, jak se cítit lépe, je nespočet. Takže já vám budu držet palce na této cestě a pevně věřím, že se nad tím zamyslíte, než to šmahem odsoudíte anebo zmáčknete tlačítko stop. Děkuju, že jste dneska přišli, a budu se na vás těšit zase v příštím týdnu. Mějte se krásně.